Ahoj, dámy a pánové, zdraví tě Mike a vítám tě u čtvrtého pokračování na hru s názvem Human Feel Flat. V minulém díle jsme se zasekli tady, protože jsme nevěděli, jak dál. Ale budeme muset nějak shodit tu desku, co je nahoře. Doufám, že se nám to nějak povede. Ale asi to držím na špatné straně. Tak zkusím tady. No, no, no. Potřebuji to schodit, aby jsem se dostal dál. Já tady nechci strávit Vánoce. No, pojď. Pojď. Já to potřebuji schodit dolů. My to musíme schodit dolů, aby jsme se dostali dál. Aby jsme vlastně tu desku dali tamhle na ten beton. Vyvýšili to a udělá nám to vlastně takovou jakoby takový kopeček nahoru a pak vylezem, že jo. Jenže pokud to neschodíme prostě tu desku, tak se tam nedostaneme. No pojď, potřebuju to. No, dolů, pojď. Já budu muset nějak asi buď to zatlačit dolů, nebo to zatlačit do boku. No, to bude dobrý. Jo, yes, máme to, máme to. Ne, ne, nepadej, nepadej, ne, tak nám to spadlo. Tak musíme další pokus. Musíme další pokus. No, já už možná vím podolu. Musíme asi na bok to zatlačit. No, no, yes, na poprvý v tomhle novém. Od té doby, co nám to spadlo, tak jsme to dali na poprvý. A teď tu desku musíme dát tam, ona sice těžká trošku. A musíme to tam nějak dát. Aha, se tady nějak zasekl teď. Musíme to hodit nahoru. Což je celkem těžký, potřeboval bych pomocníka, kterýho tady nemám. Já to zkusím vzít jakoby ze zhora, to bude lepší. No, to je hrozně moc těžký, no. Pojď, no, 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 jo. Ne. Musíme to tam ještě zatáhnout dovnitř. No a teď budeme muset běžet takovým v tom kole, v tom mlýně, jak křeček, aby se to vlastně vyvýšilo. A my jsme mohli vylíst nahoru. A doufám, že nám to ta deska nespadne. Už to vypadá tak trošku nahnutý. Jo, to by mohlo stačit, doufám. No, drž, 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 napadej, napadej. Ne, to je málo. No, to je málo, to tam nevylezeme. Ježíši, tak nám nakonec spadla. Takže budu muset zase hodit to dolů, desku hodit na to a udělat to takhle znova. Jo, teď už se nám to doufám podaří. No pojď, pojď. Pojď nahoru. A já potřebuji dát nahoru. Ne tam, nahoru, na ten beton. No, já si myslím, že jo, že se nám to po druhý podaří. Já to dám spíš víc tady, ježiš, já jsem se tady nějak zasek. Já to dám víc tady na tu stranu. Aby nám to nemohlo spadnout, aby to bylo co nejvíc u zdi. Jo, a teď by se nám to mohlo povíst. Trošku to nakloníme. Ne, co dělám, ježiši. Ne, tak teď, no. Tak teď to tam nedáme vůbec. Takže od znova. On se vždycky tam úplně motá jak. No, pojď nahoru. No, musíme teda nahoru. Jo, to by mohlo být, takhle by to mohlo být, já si myslím, že by to nemělo spadnout. Dokud, jo, dobrý, to by nemělo spadnout. Teď se nám to doufám povede. Kdyby to mohlo být. Jo,
To už je moc, no, ale tak to nevadí. Doufám, že nám to aspoň nespadne. Ne. Jo. A jo, jo. Jsme dobrý, dali jsme to. A to je nějaká chaloupka, nebo co to je? Tamhle nějaká mříž? Podíváme se první. Hele, tady je nějaká skluzavka. Aha. Ono to nejde otevřít. Jo, jde, aha, ono se to otevírá na druhé straně, tak to jo. Otevřete, teď vstupuju já. No tady jsou nějaký schody. Jo, to bude na tu skluzavku. Určitě to bude na tu skluzavku. Jo, to je ono, tady je barel. Co s tím barelem máme dělat? To fakt nevím. Zkusíme to shodit z té skluzavky. Co se stane? Nic, padne to do vody. To nám moc nepomohlo. Takže se zkusíme sklouznout sami. Au, tak to bolelo. To bolelo. Ne, ne, já nechci spadnout. Já nechci spadnout. A zkusíme tamhle ty, nebo zkusíme to ještě jednou nahoru. Ježíš, on se drží těch futer. Nechci, chci nahoru. Zkusíme to ještě jednou nahoru. A zkusíme ten barel zhodit tak, aby se kutálel. No ježíš, on je jako ožrlý, on se ani netrefí do dveří. Nebo ne, zkusíme to vylíst nějak nahoru, nebo... Ne, ne, ne! Ou, oh, ale chytl jsem se, a stejně spadnu, to nemá cenu. Bum, a je to tam. Takže jo, kašlu na to, zkusíme jít těm, k té bráně. Ježíš, já jsem se tam nějak zasekl. Co to je? Ne, já jsem se tam nějak zasekl, já se potřebuji dostat přes to. Protože ono to nějak otevřít asi nejde. Puste mě! Tak jo, zkusíme další pokus, jestli se nám to povede. My jsme se tam zase nezasekli jako předtím. Ale kudy se vydáme? My se musíme dostat nějak nahoru přes ty hradby. Já právě nevím, kudy jít, protože přes tu bránu to nejde. A já budu muset otevřít něco, aby jsem... Tak si trošku zacvičíme. Wow, tak to bylo fakt těsný. Aha, asi možná sem. Protože tamhle je nějaký lano. Tam nedoskočíme. Tam nedoskočíme, takže my budeme muset někudy jinudy. Budeme muset asi tudy. Tady jsou hradby. Mně by se to nechtělo oblejzat kolem dokola celý. Zkusíme to ještě jednou skočit. A jsme to skoro byli, ale... Tady nahoře nějaká... Nějaká páčka, nebo co tam je. Tak se nám to nepovedlo. Já nevím, kudy mám jít. Zkusím to skočit. Jo, jo, jo. Ježiši, když jsem tam byl už. Takže tam asi ne. Tam nic není. To bychom museli nějak obejít celý. Tady taky nic není. Tamhle je akorát nahoře nějaká páčka, nebo co to je? Tamhle ten mlín. Já mám vzít tu desku. To není špatný nápad. A zkusit ji jako dát přes tu... Co se nám asi nepovede, spadne dolů, ale co? Stejně tak už ji nepotřebujeme. Doufám. Aha, tak... To jsem takhle nechtěl. Zkusím to skočit ještě jednou. No! Ježiši! Tak nic, tam asi nemáme skočit.
Přesto taky ne. Nechtěl bych se tam zaseknout po druhý. Na bok to otevřít nejde. Nevím, tady to bude složitější, no. Oh. Chci ještě jenom dostat nahoru. Tak to bylo fakt těsný. Musím asi nahoru se dostat. Já nevím, kudy tady tudy jít. Ale asi... Tady to lano. Já nevím, zkusím to asi... Tady nahoru vylíst, jestli se mi to povede. A my bychom mohli tamhle po té hrazdě jít. Na ten most, přes ten most. Takže bychom vlastně jakoby obešli tu bránu. Což by nebyl špatný nápad. No nic, zkusíme to. Budeme to zkoušet, dokud se tam prostě nedostaneme. Doufám, že se tam dostaneme. No, já potřebuji dolů. Jo, to bychom měli. Uf. To by bylo. Teď zkusit jít po té hrazdě. Jo, jsme tam. Jsme tam. Jsme šikovní. Zvládli jsme to. Jsme šikovní. Zvládli jsme to. Tady máme zase hůl. Nevím, na co bude potřeba. Ale... Jo, aha, schodit ten lampion, nebo co to je, to není lampion. Jak se tomu říká, petrolej, nebo... Prostě nějaký světlo, ne, já nechci spadnout dolů, já nechci spadnout dolů. Ne. Ještě zholí se zabít, ne, tak to víš, jo. Ne! Tak je po nás, no, to je jasný. Tak nic, zkusíme další pokus. Já si myslím, že teď se nám to povede. Protože víte, co se říká, chybama se člověk učí. Takže teď tím pádem neudělám tu stejnou chybu, co jsem udělal před chvílí. My se musíme dostat na ten mlýn. Takže nevím jak. No, musíme to za... Nebo mě ještě napadla jedna věc. Skočit. No a pojď dolů. Pojď dolů. Střebu dolů. Ne jako já sám dolů, ale ne. Ježiš, tak teď jsme to zachránili. Ne, tyčka, ježiš, hůl mi spadla. Ne, já nechci dolů, já chci nahoru, tak tam vylez, jo. A my musíme schodit ten to světlo. Aby jsme se vlastně jakoby potom zhoupli. Tak to ne. Tak jo, tak jsme spadli, tak to musíme zkusit nějak oznovat. No, dolů. Jo. A zatáhnout. Jo. Yes, máme to. Je to doma. A teď ještě se zkusit zhoupnout potom. Jestli se nám to teda povede. Jo. Musíme se rozhoupnout. Hop. A teď. Jo. Yes. Jen tak tak. Bylo to jen tak tak. Jo, vyhrál jsem, dal jsem to. Já se těším na ten mlýn, já nevím, co tam v tom mlýně na nás bude čekat. Ale doufám, že nějaký samý dobrý věci. Musíme tam nějak vlíst po schodech. Ne. Ježiši, já už neumím ani líst normálně. Já už neumím ani chodit po schodech. Mé Zeman style. On je úplně na mol.
pěkný výhled. Aha, my se budeme muset asi chytit toho. No, tak to nic. Tady další. Aha, my jsme moc daleko, my musíme jít asi, asi blíž musíme jít. Nebo ne? Jo. Jo, jo. Tohle máme. Aha, my se musíme dostat na tu druhou stranu, což bude těžší. Ale já si myslím, že to tam dáme. Musíme se podívat na tu správnou kameru. A? Si myslím, že ne, to spadnem. Se na to nepovede asi skočit. Ježíš, jak jsem zkroucený. A zkusím to tady. No, no, leď, ne, jo. Wow, tak to bylo dobrý. Tak to bylo dost dobrý. Ale musíme se dostat nahoru. No, les, já to potřebuju. No, honem, ne, ježiši. Tak nic, tak to zkusíme. Zkusíme zas a znova. Znovu a lépe. Tady ta hra si vyžaduje hodně trpělivosti. Ježiši, ukazuje na mě zadek. Ale Zeman. No, já se potřebuji dostat na druhou stranu. Takže... No, hop, jo. A... Dělám jedno kolo a pak se pustím, nebo dáme dvě kola a pak se pustím. Ne, ne, nechci. Ježíši. Tak jo, zkusíme to na potřetí. Nebo na počtvrtý? Ne, na potřetí. Zkusíme to na potřetí a naposledy. Protože... Tahle hra je prostě o trpělivosti a... Hlavně o trpělivosti. Zkusíme skočit... No, no, na začátek a pustit se. Jo, jo, je to tam? Yes, je to tam, dostali jsme se tam, kam jsme přesně potřebovali. Úspěšně jsme se dostali na další břeh, nebo spíš na další ostrov. Ale tady další úkol a já nevím, co s ním dole je nějaká... Jo, dole je nějaký hrad rozbitej a tam je katapult. A my se musíme dostat dolů, jenže to je celkem jakoby velký. To je dlouhá prostě vzdálenost, to neskočíme. To je hrozně moc dlouhá vzdálenost, to nedáme. No, to se nám tam asi nepovede. Tady je nějaký kůl nebo co to je. Ale nevím, k čemu nám to poslouží. Ježiši. No, zkusíme to, ale nedáme to, no, to je jasný. Tak jo, to by bylo pro dnešek všechno, já se s váma loučím. Pokud se ti videjko líbilo, nezapomeň dát like, odběr, popřípadně koment. V popisku videa najdeš jak odkaz na můj Facebook, tak i odkaz na můj Instagram. A ještě jednou se s tebou loučím a ahoj.